Vítám vás v roce 2024 a zdraví vás u svého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes na začátku drobná rekapitulace, jak si stojí Česká republika a co řeší vláda. Poté milostivý podzim u zdravotního pojištění, nekorektní i korektní Star Dance, dvojí metr a varování nebo strašení před válkou. A na konci komentáře šefredaktora Forum 24 Pavla Šafra. Jdeme na to. A na začátku slibovaná rekapitulace. Takže, jak si vede Česká republika? My máme nejvyšší inflaci v Evropské unii, nejmenší ekonomický růst, jsme jako jediná země Evropské unie, která ještě nedosáhla před-covidové úrovně. Máme nejvyšší propad reálných mest ze zemí OECD, dokonce padají už 8 čtvrtletí po sobě. Máme čtvrtou nejmenší přidanou hodnotu. Která se vytváří v České republice, historicky nejvyšší odliv dividend z České republiky do zahraničí. A naopak, pokud jde o míru zadlužení, tak ta je šestá nejnižší. To znamená, že z těch všech věcí, které jsem vám tady teďka řekl, tak míra našeho zadlužení je ze všech těch parametrů na tom nejlépe. Jsme na tom nejlépe. Přesto u tohoto parametru, který je nejlepší, tak právě na něj se vláda soustředí. Vypadá to často, že to je pouze a jen řešení našeho zadlužení, a tím vlastně ona ospravedlňuje ta vláda všechny ostatní kroky. Takže je to fakt jako paradox, že my v těch ostatních věcech jsme na tom nejhůř, něco máme nejvyšší, něco máme nejnižší, zadlužení tam jsme na tom naopak, pod průměrem Evropské unie jednoznačně dlouhodobě, a přesto vláda řeší jenom tohle takže za mě e, taková věc, která je potřeba neustále připomínat, a aby vláda změnila svoje priority a řešila to, co nás pálí. Vysoká inflace, ekonomický růst slabý nebo žádný propad reálných mest. Tak, s tím souvisí i to, že já na tohle upozorňuju, Protože v médiích se tohle moc často neobjevuje a to je ten dvojí metr. No a některým ten můj dvojí metr leze na narvy až tak, že ho dokonce nominují do svých různých soutěží. Takže já jsem eh, najednou objevil, že v podcastu Keci a politika je v rubrice nejtrapnější politická aktivita nominace dvojího metru. Jaké jsou další nominace? Podívejte se, v jaké jsem společnosti. Tak první nominace vytvoření předvolební koalice stačilo pod taktovkou komunistické strany. Druhý Petr Fiala za video s Nutelou, vidíte, tak jsem vedle premiéra. Třetí Bohumil Dufek za vystoupení na demonstraci odborů, kde zakončil rozsáhlý výčet nákladných požadavků na vládu slovy a ještě chceme vyrovnaný státní rozpočet. No a poslední Patrik Nacher za pořad na YouTube s názvem Dvojí metr. V němž Prokázat, že média nepoužívají stejná kritéria pro hodnocení Babiše a hnutí? Ano, Ano, to tak je, a zatím já si pevně stojím. Na začátku jsem vám řekl ty kritéria, který by nám nikdo neodpustil, a to, čemu se ve skutečnosti věnuje tato vláda. A já budu pokračovat, A docela by mě zajímalo, co by na to autoři Pečínka a kolega jeho, co by na to, co by na to řekli. Tak. Představte si, že ta vláda se prezentuje jako antikomunistická a co se odehrálo a novináři a média to vůbec nepokryli. Jo? Takže 17. listopadu 2023 symbolicky v 17 hodin začal před úřadem vlády držet ladovku ředitel knihovny Libry Prohibity a signatář Charty 77 míří Gruntorát a to za odstoupení ministra Mariana Jurečky. 18. listopadu den poté se k němu připojil další signatář karty 77 a zakladající člen spolku Šalamoun John Bock. Tak, oba sice nedosáhli odstoupení ministra Jurečky, ale teď to přijde, ale vláda České republiky ustoupila a na svém sobotním dálkovém zasedání 25. listopadu a následem hlasování rozhodla, že ruší usnesení, kterým se přihlásila k odkazu Charty 77. Takže tato vláda, která ze sebe dělá největší antikomunistickou vládu po roce 89, ruší usnesení, kterým se přihlásila k odkazu Charty 77. A teď bych se zeptal eh, pana Pečinky, eh, který točí ty keci a politika, jestli tohle není typický dvojí metr. Umíte si představit, kdyby se, eh, kdyby takové usnesení zrušila vláda Andreje Babiše? No, tak to by bylo všude. Tady. Jsem to nezaznamenal téměř nikde. Tak, mimochodem, tím byla splněna podmínka hladovějících dizidentů, kteří po doručení tohoto usnesení 26.11. hladovku před úřadem vlády ukončili. No, taková poznámka pod čarou, abychom viděli, jak je to úplně absurdní, co tady my dneska žijeme. Vláda sice to usnesení zrušila, na webových stránkách vlády se ale dočteme, tam najdeme, že v žádném případě to neznamená, že bychom se chtěli odkazu charty vzdát, právě naopak. Jo, tak jaký, jaký, to má smysl? Jo, takže vidět, že usnesení nebo rušení usnesení je jenom nějaká prostě prázdná věc. Nic, nic to neznamená. Že to zruší usnesení a zároveň řekne, ten odkaz charty samozřejmě platí. Pokrytectví v nejsirovější podobě, jak si ho dovedete představit. Tady máte obrázek. Vtipné je, že potom oba pánové vlastně byli řešeni dopravním odborem Prahy 1, to už je, to je opravdu už jako třešnička na dortu, protože, protože oni porušili, porušili, zákon, protože měli v tom místě před úřadem vlády stan, čímž neoprávněně zabrali plochu 4 metry čtvereční. No, ale vzhledem k tomu jejich chování bez problémů, tak dostali nejnižší možný trest, což je symbolické napomenutí. No, tak to je takový jakoby závěr celé té věci. No, poslední věc ještě k tomu. Abych se vrátil k té nominaci a k tomu důkazu toho, že si myslím, že tady je dvojí metr, je, že nebudu se k tomu vracet na začátku, vidíte, jak vláda funguje, všechny ty parametry a v čem my zaostáváme za zbytkem Evropské unie, zemí Evropské unie a svých sousedů, už tady opakovat nebudu. A má za tu zodpovědnost současná vláda, tak se podívejte, ale kdo se dostává na tituly, do, na tituly z časopisu tady. V Reflexu, Andrej Babiš, tak z Reflexu právě pocházil Bohumil Pečínka a tady máte respekt. Jo? A vlastně to vypadá, kdo nafoukul inflaci, že za to může opoziční politik. Takže tahle vláda tady má poprvé po roce 1989 pod kontrolou úplně všechno. Sněmovnu, senát, prezident, který jim jde na ruku většinu hejtmanů. Takže vlastně tam není žádná záklopka přesto se permanentně budou vymlouvat na někoho jiného, nejčastěji na opozici nebo na válku a tak dále a tak dále. Takže za mě ten dvojí metr platí, mě to nominace nevadí, jsem rád, že si aspoň toho kolegové všimli. Uvidíme, jak se to bude dál vyvět, jestli porazím pana premiéra a jeho nutelu. Tak a my jdeme na ochranu spotřebitele. této rubrice aktuální informace o takzvaném milostivém podzimu ve vztahu k zdravotnímu pojištění. Mezi vánočními svátky jsem to nahrál do systému konečně. O co jde? Jde o to, že jak bylo milostivé léto, ty dva díly, a pak byl milostivý podzim. To se týkalo těch případů, když šlo o správní neboli daňové exekuce. To je to, co si vymáhali ty instituce sami. Ne, nešlo to přes exekutora. No a tenhle, ten, já jsem to nazval Milostí podzim, abych to odlišil, tak ten běžel minulý rok do konce listopadu a týkal se zejména daní a sociálního pojištění. Vypadlo z toho zdravotní pojištění. Pamatujete si, jak jsem tady řekl, protože se k tomu ministr Válek zavázal, že to připraví jako extra a furt nic nebylo, že jsem ho interpeloval. Nakonec mi teda poslal nějaký návrh, já to třikrát vracel, nakonec z toho teda něco vzešlo. Není to úplně ideální, ale je to v systému, je to tisk 604. Když se to schválí, takzvaně v 90. doufám, že s tím nebude mít nikdo problém, tak ta doba trvání by byla od 1. července do 30. listopadu 2024. To znamená, v zásadě by to kopírovalo to nebylo svý podzim let, minulý rok, ne letošní. Týká se to dlužníků jen fyzických osob, kteří prostě mají možnost zaplatit tu jistinu. To znamená to pojistné, pokud by to bylo víc než 5 tisíc korun, tak ve 12 splátkách, pokud by to bylo víc než 50 tisíc, tak v 36 splátkách, to znamená za 3 roky. Jedná se o dluh vymáháné v rámci, jak jsem řekl, daňové neboli správní exekuce, nikoli tedy prostřednictvím soudních exekutorů. A týká se to jenom zdravotního pojištění, takže když jsme se na to dívali, tak vesmě se to týká jenom VZP. Ty ostatní pojišťovny drtivou většinu vymáhali přes exekutory, nikoli v sami. To znamená, tohle, co teďka budeme řešit, l únor, já doufám, že to projde a od 1. července do konce listopadu milostivý podzim zaměřený jenom na zdravotní pojištění, jak jsem řekl, ve se to bude týkat jenom dluhu u VZP. Tak a my jdeme dál. V této rubrice se budu věnovat Stardance pořadu na České televizi, kde 16. prosince loni proběhlo finálové kolo. Proč? Protože jsem si přečetl ten den, vyšel rozhovor se socioložkou Irenou Rejfovou. Tam jsem z toho vlastně pochopil, že ten celý pořad, který je úspěšný, a to tady říkám férově, že já se na něj teda nedívám, eh, tak je vlastně, není, nebo ne, ne je, a není dostatečně progresivní, inkluzivní, je tudíž politicky nekorektní. Tady máte odkaz na ten rozhovor s aktuálně CZ, zejména mě zaujala tato odpověď. Programový ředitel ČT Milan Fridrich v podcastu Ondřeje Austa řekl, že Stardance spojuje národ. To ale znamená, že nás spojuje heteronormativita, sexualismus, konzervativismus a neochota klást si otázky, které narušují stereotypy. V současné podobě je stárden pátečnický pořad a nepatří na žádnou obrazovku nebo do veřejného prostoru. Problematicky je především z hlediska pojímání těla, genderových rolí a vytváření norem. Letos jsem se byla podívat na tanečních lekcích pro mládež. Bylo běžné, že spolu tančili dvě dívky, dva chlapci, nebo někdo tančil sám. Takže my tady máme úspěšný pořad, jak říkám, já se na něj nedívám. A přesto někteří, opět progresivisti, by do něj zase začali tlačit ty svoje ideologie. Proč? Já se ptám, proč? Proč do všeho budeme tlačit tu ideologii? Od toho ten pořad není, aby tady bořil stereotypy. Je to pořád, kde prostě spolu tancují nějaká známá osoba a profesionální tanečník. A většinou stancuje muž se ženou. Já nevím, v čem je jako problém. Proč do toho zase něco spát, zase nálepky? Hetero, normativita, sexualismus, konzervativismus. Takže to, že tancuje muž se ženou, je konzervativismus a je potřeba ho něčím rozbít. Klást si otázky, narušovat stereotypy. No, šílený, fakt jako šílený, tak proto jsem to tady musel jako zmínit. Tenhle ten rozhovor mě vyprovokoval, že jsem se na to finálové kolo podíval. Jo? takže za mě, takže se zvýšila sledovanost. Myslím si, že to udělalo takhle spousta lidí, protože ten rozhovor běžel, nebo odkaz na ten rozhovor byl na všech sociálních sítích, s různými komentáři, takže si myslím, že to splnilo přesně přesný opak. Při té příležitosti jsem si našel, abyste věděli, že opravdu teda v některých zemích se to takhle pojímat dá, jo, tak to je říkám férově, třeba v Dánsku v roce 2019 vyhrál mužský pár. To znamená, tady máte odkaz, dánskou verzi Starens vyhrál mužský pár už v roce 2019. To znamená, někde prostě takhle to funguje, že tam dávají, že můžou jako tancovat i stejnopohlavní páry a dokonce v Dánsku vyhráli. Takže dobře, beru. Otázka je, jestli, jestli všechno, co se děje na západ od našich hranic máme kopírovat. Třešničkou na dortu tohodle z toho pořadu jsem pak zaznamenal, je, že tam zvali, je to sice politicky nestraný pořad, nebo měl by být, nebo vůbec nesouvisí s politikou, ale probleskly tam fotky v médiích, že tam zvali, zvali politiky kterým česká televize fandí, nebo možná tvůrci fandí. Takže tady já jsem zaznamenal, že vyšel na to dokonce článek, že tam pozvali hladní kancelářku, vládní ministry, senátory, kteří potom byli často v těch prostřizích z toho, z toho, pořadu. Tak to je za mě taková, taková třešnička. Možná je to také dáno tím, že třeba Česká televize zve i opoziční politiky, ale ty tam třeba do toho pořadu nejdou. No nic. Tak a my jdeme na dvojí metr. podrubrika dvojí metr a strašení válkou. Určitě si vzpomenete na to, že prý Andrej Babiš prezidentské kampani strašil válkou. Tady připomínka, odkaz například na jeden z mnoha článků, který se věnoval jednomu billboardu. Tady je to z z rozhlasu. Vidíte fotku toho billboardu? Nezavleču Českou do války, jsem diplomat, ne voják. Tak, a tenkrát z toho byla kauza, obrovská strašení válkou, děti brečí ve školách a podobně. čem je ten dvojí metr? Podívejte se, co říká náčelník generálního štábu ve vztahu k válce. A to podle mě je mnohem horší. To, je, to není strašení válkou. Tady je to součást nějaký kampaně politika, který se vymezuje vůči druhýmu. Protože jeden politik je celoživotní voják a druhý je podnikatel politik. Takže to je potřeba i s takovouhle, řekněme, nacázkou brát. Tady je to vyjádřování náčelníka generálního štábu. To není součást nějaké kampaně, to je součást nějaké komunikace člověka, který řídí naší armádu. To znamená, za mě ty jeho výroky jsou prostě v té chvíli horší. Přesto nikdo o strašení válkou nehovoří. Já jsem vám to tady sestavil a zase pod videem najdete všechny odkazy. Takže jdeme. A jde to se stupně. Chronologicky opačně. 23.12. Odkaz. Řehka. Musíme se připravit na válku. Jo, tady to vidíte. Jedinou šancí, jak konfliktu s Ruskou federací zabránit, je začít masivně zbrojit a vycvičit společně se spojenci na to takovou armádu, která ruského agresora od války Odstraší. 20. 11. prosince. To byl 21. Řehka. Válka s Ruskem není nepředstavitelná. K odolnosti se nepromlčíte. On řekl na konferenci: připravení k boji. Jdeme dál. Další článek. Echo 24. Armáda se připravuje na jadernou válku. Tvrdé výroky generála Řehky řeší i. Poslanci. Nebývalé tvrdá slova náčelníka generálního štábu armády o jaderné válce s Ruskem vyvolávají rozruch napříč společností. To se stalo 23. listopadu, jo, aby jsme jako věděli, že to nebyl jedi ojedinělý výrok. Jdeme dál zpátky. 21. listopadu je nutné se chystat na válku s protivníkem s jadernými zbraněmi, prohlásil řechka. Jdeme dál, už se dostáváme do září, 21. září. Musíme se chystat na válku s Ruskem, říká náčelník generálního štábu Karel Řehka. Musíme udělat všechno proto, aby válka na našem území sice nebyla. V jeho pojetí to znamená dát potenciálnímu nepříteli najevo, že ozbrojený útok by se mu nevyplatil. Musíme se připravit na ozbrojený konflikt vysoké intenzity, velkého rozsahu a s technologicky vyspělým protivníkem, který vlastní jaderné zbraně dnešní situaci, to znamená chystat se na válku s Ruskem, říká v rozhovoru pro Deník tentokrát. Poslední, to už jsme 29. května loňského roku, válka na to s Ruskem je možná, varoval Řehka. Armáda se podle něj snaží na konflikt připravit. Tak teď mi řekněte, jestli tohleto není strašení válkou a ukažte mi jiného náčelníka generálního štábu v jiné zemi na to, který by takhle soustavně vystupoval v médiích tímhle s tím způsobem. Takže to není, já bych říkám, já bych to vůbec nepoužil, eh, ani jako dvojí metr, ani nijak, kdyby to byl nějaký ojedinělý rozhovor, rozumím tomu. Ale tady já jsem vám dal šest příkladů, které se táhnou od května do prosince roku 2023. Takže tady, máte, tady to máte i vizuálně krásně, obrázky, titulky, eh, a za mě je to dvojí metr, protože je tohle je teda strašení, strašení před válkou. Ne to, co, ne to, co se, jak se popisoval ten billboard Andreje Babiše. Tak, druhý dvojí metr je ohledně zveřejňování nebo úniků sms -ek. Vůbec to nesouvisí s politikou, já jsem to zaznamenal před Vánocemi. Takový případ kdy jednou vlastně úniky z SMSek, z mobilu vadí a policie to dokonce šetří. A v jiném případě se ta policie dokonce podílí na tom samotném úniku do těch médií. Já to vůbec nechápu, jak je to možné. Jde o nějaký konflikt v rámci nemocnice Ikem, kde proti sobě stojí nějaký doktoři, profesoři. Na jedné straně pan doktor, no, profesor Stiborek a Malý. Na druhé straně profesor Netuka, a tam je nějaký spor mezi nimi, já moc o tom nevím. Mě tam prostě v tom článku ale zaujalo, že malý je stíhaný nejen pro vydírání, ale také kvůli ukradené citlivé zprávě z mobilu kardiochirur kardiochirurga Pirka. Podstatu seznam zprávy popsali dříve. Šéf nemocničního IT při výměně starého Pirkova iPhoneu za nový tajně ofotil zprávu, kterou Pirkovi poslal kolega Netuka. Stálo v ní, že minister Válek je prase. To bylo to, co se dostal do médií z jako SMSky profesora Pirka, který píše profesorovi Netukovi, teď je takový zmatek, já se omlouvám, že Válek, minister Válek je prase. V reakci na to, že lékaři Válka upozornili na spory s vedením, včetně konkrétních kaus a minister nic neudělal. Jo? Tak. A za to je šetřen Tady ten chirurg malý. Naproti tomu, když se podíváte, zase máte odkaz v, pod videem, tak ten článek se zabývá tím, že tenhle ten malý si psal nějaký SMSky s Křetínským. A teď, teď jsou tam ty úniky těch SMSek. tak já jenom tady, jako, tady to dávám jako krásný příklad toho dvojího metru. To se netýká jenom politiky. Ale že i ty novináři si vždycky vybírají nějakou stranu místo, aby oni teda jak si zveřejnili tu samotnou věc a ten konflikt a tu kauzu. Tak se vlastně oni přiklánějí na jednu nebo druhou stranu tím, že vlastně jeden ten únik těch SMSek tak na něm vlastně staví celý ten článek. Tak se na to podívejte, jak si profesor nebo docent malý píše s Danielem Křetínským a to, to, je únik ze spisů, z policejních spisů, to vůbec nechápu. A zároveň zase jiný únik SMSky, který se dostal do médií, tak je právě obsahem o stíhání toho jednoho aktéra. Takže jednou ta SMS, když to teda schrnu, jednou ta SMS jít jako do médií může, dokonce se na tom postaví celá nebo část té kauzy, a podílí se na tom policisté i novináři, ale jindy ta SMS, její únik je předmětem šetření. No tak a to mě zaujalo, nerozumím tomu, že se na tom podílí jak policisté, tak novináři. Za mě krásný, byť nepolitický dvojí metr a my jdeme na komentáře ze sociálních sítí. U zajímavých komentářů ze sociálních sítí jsem se zaměřil na šéfredaktora Forum24 Pavla Šafra. Abychom to viděli v nějakém kontextu, v nějakém celku. A to jeho názory na euro a jeho názory na soudní rozhodnutí. Abyste viděli, jak vystupuje šefredaktor média, které jedno, jednoznačně straní této vládě. Jo, takhle fungují tady média. Podívejte se, Pavel Šafr a jeho, jeho reakce na zavedení, na přijetí eura. Je to naprosto absurdní a zaostalá stupidita, jakoby obhajovat, že si máme ponechat korunu. Od sedmi let jsem chtěl mít v kapse marky a ne koruny. Koruna je dětinská a trapná kulisa kretenského národního státu, který už naštěstí reálně neexistuje. Žije už jenom v hlavách z, z vlastenců. Takže prosím pěkně, Česká republika, koruna je kretenský, je kulisa kretenského národního státu, který je už jenom v hlavách z bolševizovaných vlastenců. Takže půlka ODS, minimálně, já si myslím, že ODS, většina ODS, která nechce Ztratit korunu, nechce přijmout euro, tak jsou asi zbolševizovaní vlastenci. Takže už ty nálepky nesměřují jenom na opozici nebo neparlamentní subjekty, ale už i na část koalice. Podívejme se, jak se staví k rozhodnutí soudu, které se má akceptovat, jo, když je to správné. A když není, tak se podívejte. Tento rozsudek je naprosté svinstvo. Naše lidově demokratická justice umí zatočit s Nečasem nebo s Lichlnštejny, je ale úplně krátká na Babiše a jeho rozkrádání státu za bílého dne. Že se ti šašci v talárech za sebe nestydí. A samozřejmě tam co? Je tam zabudován Babiš. Jak jinak, jo? Takže rozhodnutí bylo ve, ve vztahu k Petrovi Nečasovi. Teďka nehodnotím, jestli správné nebo ne, ale tak buď akceptuji rozhodnutí soudu nebo ne. Ale nebudu zase selektivně tady, ano... Protože to je proti Babišovi, tady ne, protože to je proti Nečasovi. To jsme zase u krásného dvojího metru. Čímž zdravím podcast Keci a politika. Opět. Tady dokonce na to nadpsal článek, jak vidíte, odsouzení Nečase je projevem právnické zvrhlosti státních zástupců i konkrétních soudců. Tak jsem si potom našel i historicky Pavel Šafr. Novinář Pavel Šafr dostal podmínku za řízení v opilosti. Mimochodem, Jo? Tím, že já nechci nic naznačovat, ale tady vidíte, kdo je šéf a největší obhájce této vlády. Tak, no a než se rozloučím, tak byste mi asi neodpustili, kdybych aspoň nějakou větou nekomentoval novoroční projev Petra Pavla. Já si k tomu vypůjčím, aby to bylo s určitou nadsázkou, tenhle ten, tuhle tu fotku a ten obrázek a text, který mi dneska přišel mailem. Myslím si, že s určitou rezervou se to dá takhle přesně pojmout. Bohužel. Petr Pavel, mužstvo, pozor. Novoroční rozkaz číslo jedna. Přijmout euro. Ano, o tom on tam hovořil. Vůbec nerozumím jakoby proč. Ale k tomu se dostanu příští týden mimochodem. Podporovat Ukrajinu. Nekritizovat vládu. Zase jsme u toho nepodporovat populisty. Jo, zase, zase ty, co mají jiný názor, jsou populisté e, a, a tak dále. Pohov, rozchod. Tak, Pohov, rozchod. Tím se s vámi loučím v tomto prvním díle v roce 2024. Pokud se vám ta videa líbí, tak klikněte na odběr a zase se na vás těším příští týden. Mějte se moc hezky.